Čau lidi, já vás zdravím a já jsem Říká a dneska budeme natáčet z RU 150, teda 251 a se mnou je tady Lukáš. Čau lidi. Čus. Čusank. A jdeme do toho. Jdeme do bitvy. Jo. Jsou to německý tankové, Jo. osmičkové, osmý týr, jak jste se mohli všimnout všichni. Jestli máte oči? Jestli máte oči, jestli ne, tak jo, Tak špití. No, takže máme tady Erlenberg, standardní bitvu. A je to tady, piti. tady. Božka. Je to tady. No. No, takže jedeme s tankama, jsou to desítkový tanky, jedeme s desítkovými tankama, ale my samotný jsme osmičky, takže to bude špatný. Jako v prdeli. Jako pojedem. Já ještě nejsem v bitvě, protože, dámy a pánové, mám pomalý komp, trošku lehce je mě jak hladká bunka. A my jsme teda v bitvě, oba dva, doufám. Jo. A tady Jiříkovi dám následuj mě. Ty. No, dosi. Následuj mě. Pojedeme vlastně... Doprava. Pojedeme za mnou. No, takže ježiši. To jde taky pomalu, jo? To jde rychle. No. No, že... mouse, takový. A už jsem kopnul týhle ve špinový. No, takže tady jedeme, tady je sedmička, nádhera, nakopl bych ho. Jeď, Co? jeď, No ty. Jeď, Jsi host. Jaj, bože můj chudá, tyhle. Ty nějaký velký, ne? A my pojedeme. Není to nový. Jirko, já jsem teď přišel na jednu schovku, kam se můžeme schovat, tak pojď za mnou. A vlastně tady takhle obsadíme ostrůvek na vodě. Jirko to asi ještě neví, a tady se nám vědět na ten ostrůvek, co vlastně tady vidíme. Kurně. Tady vidíme před sebou takový ostrůvek. Jo, to... Jeď! Tam jsem taky byl. A to do toho se dostaneme. Jsem myslel, že o tom Jirka neví, no tak vím, tak na něj pojedeme. Protože Jirka je takový překvapitel. Já jsem prostě znalec, umělec. Kam za Aj. Ty síní. To po mně pán. No ty. Ochraň. Sínka. Ochraň! Božka moje. Ježiši. Ty si chce jibnout. Tak jsem umřel. No na ráno. Ne, na ráno ne, ale nádhera. No teď to musím tady táhnout já, že jo. Úplně jako vždy. No, Jirka na tom nebude dost. No. Ježiš, do vody, ne. Do vody, jo. Do vody, ne. Homono, ty vole. Tak ty jsi levý jak já, ty vole. No ty jsi pravý. Tak to barák, kurejte. Kopni ho do té hlavy. No parádně, hezky pěkně. Ne, ty jsem vyjde. Zabij ho aspoň. Pič. Pičo, gadžo, pes, uno grande. Asi mrtvý. No, ty jsi... No, a tuto bitvu jsme úspěšně prohráli. A jdeme na další tank. Jdeme na další tank, který se jmenuje. Tím bude co? Lukáši? Desítkový tank. D11 0 4. Jo. Desítkový tank, český desítkový tank, americké národnosti a jdeme do bitvy. A to je tady ten. Velmi dobrý tank. Takový má standardní damage 563 až 938. A jdeme... Počkej. Do bitvy. A jdeme to. Kunda. No, si tam chlastá, jak žoust. Kolik máme časík? No jo, 4 minuty, teprve. Teprve mám času, jak božka. Bude to asi 20-minutový video. Asi, zhruba. No, a pak jsme ještě se Řekou domluvit. Kdyby jsme natočili jednu hru, vlastně z Umber Strikeu, by jsme natočili, že Jirko? No a vlastně pak by my si dáme své kontakty jakoby Skype a e-mail si dáme do popisku videa a vy nám pak můžete napsat, kdybyste nám tak měli čas a mohli byste si s náma zahrát s oboma dvouma. Jo. Domluvili byste i v tankách, teda World of Tanks. No, třeba tak. Ale musí to být jenom jeden, protože do chaty se vejdou maximálně 3 lidi. Jo,
Takže to bude asi střídavý nebo něco tak. Nebo losovačka, když nám někdo napíše. Tam pojedeme, kde jsi, ježiš, bože můj, tady, kalamita, No, kurva. Tady máme vole fanoušky, Do nebo co? prdele, kurva. Všichni se na tebe lepí jak na fanouška. Bože můj. Tak pojď. Chudák, kolik ti to nabíjí? Co? Kolik ti to nabíjí? 16 sekund. Ty máš úplně tamto, že jo? No to jasně. Hmm. Ale to jde teda pomalu. Ten někdo mě už kroup. Asi tady ještě naliju pití. Matony, perlivá malina od babičky. Musíš říkat. Jaká matiny, si to mastít. Joj. No ty vole. Když tak kdybyste se ptali, jak jsme se seznámili s Jirkou, bylo to tak, že jednoho krásného dne já a Jirka jsme hráli MTAčko. Jedna taková blbost napodobeně na GTAčka, San Andreas. A možná to taky bude ve videu. No, Nahrávání. ale tak z 99% ne. Jo. No, takže tak a vlastně já jsem tam někoho, já jsem tam prostě jen tak napsal, je to někdo CZ, a Jirka se ozval, já jsem CZ, napsal mi Skype. Jako šoust jsem si Napsal lezal. Skype. Včera se mě, zeptal jsem se, kde bydlíš, v Jirkově, a říkám, a taky, no výborně, paráda, a jsme kamarádi, a takový dobrý rok. Tak lehce, tak snadně, tak super kamarádi se nedají, je takové debilní hře. Kolik máš FPS? 20. No 14. Tady nějaký pán, 121, řídí se a dostane jednu pusínku na čelo. Včelko. Baba neden. Včelka moje. No, už zpíval dechovky své. No, je to Jirka, no. No, to je Jirku. Všechno zkazí. Všechno zkazí. Čikudlu. Tak Co je to tady? pojď. Víš, ta šulšky, tady máš. Ne, neprorazil. Děláš prdel, no. Jaj. No, dobrý, no. Ty jsi jiný pán. No, je tam hore, já tady budu dole. Já tady budu nahoře. Tak mi ale pojď Ty moc. žamore. Jambore, pojď se. Ej, O, kokot. taky jsem muset. Dobrý ty. Vůbec nevím, kam jsem ho střílel. A teď šuč. Ale počkej, jo. 9. 8. Co to bylo? Ty jsi neprorazil? Ne. Vajíčko ti luby. Všechno zkazí. Jaj, bože, no. Pojďme tady pomoct. Všechno skurví, ne, počkej, si tady zalezu. Do Do dírky. nory. Tak. Do tančí nory. Jirka, abys to viděl, to je kanec. Kalicík. Proto si hledá své nory na úzkou svých vajíček. No, hezky zase muset. Jaj, bože můj! Já jsem, A zapaj. ty jsi mrtvý, chudák. Odběrány, jak polívka. Jo! O, parádně, Jirka teď zasáhl. To mě zase jebal. Jirka je zasahovatel. Zasahovatel. Jak pásek. A kdyby něco, tak mám nový mikrák. Jupí. Mohl jsem udělat unboxing a to je jedno. Má ty své libový repráky s tvrdým, jak jsem taky mohl udělat. S tvrdým i, vole. Libový můj. Jo! Tady máš. No, Jirka je prostě dneska exceluje. Exceluje, to se jenom zase vytahuje do videa. Tam budou nějaký lajčíky, odběratilky. Odebírám tě jenom já. Zatím. No, Zatím. Všechno může být jinak. musíme udělat s Lukášem hodně videí, aby jsme měli trošku lepší populaci. A tam chceme dělat ty, jak jsem říkal. Jak jsem říkal, challenge, ty jsme dělali hodněkrát. Ale nenatáčeli jsme. No, přesně tak. Protože jsme se toho báli. Jo. Ne, nebáli, ale... Vždycky jsme buď měli vybitý telefony, a nebo jsme u sebe neměli telefony. Jo, ty je vždycky nosíš. Já ho vždycky nosím, ty ne. Jdeme na poslední tank. Ajajajajajaj. To ještě musím jít do garáže. To bude... Poslední tank se bude jmenovat. Jirko, kolik máme čas? Kolik máme času? 9 minut máme. 9 minut to natáčíme, tak to je velmi slabé. Co ještě, já nevím. Horst Fuchs. Jo. Každý máme jiný tank, protože jsme... Prostě. Ready, steady, go. No, protože jsme prostě ocáskové každý... Jdeme na to, je to výborný. Devítko... Když jsem vzal... Týdio. Ježišmagor.
No, já jsem To to je chtěl říct, jedno. tak snad. Každý máme jinýho. Proto To jsem je dneska- jedno. A jdeme na to. Protože, do stínka. Když je tam. Ne, jen to už jsem dojet pizzu jsem dneska... Ježi. To je zimní určitě. Ne, nebude letní. Letní to nebude. Dejte. No a možná budu natáčet i videa z normálního ofiku World of Tanks z PZ1C. Jo. A ukážeme takový návod, tak se to za ně vlastně jakoby má hrát. A vy to asi všichni určitě víte, známe ho. Mhm. Spisovatele Akcida. Který není spisovatel. Jo, tankista. Je balista. A je to ten Su-122 54 je složený z focha a něco Součástek? ze stuga. Tady vidíte prostě tu damage, žádnou jsem neudělal, takže naserte si. Čutajte, no. Tady věš, jak svíňa? Jaká nová mapa, to jsem ještě ani A neviděl. kde jsi? Za tebou. Ježiš, za mnou. No, tady štožár. No, my ho srazíme, no. Nic nám to neudělalo. Jeď, kámo, mouze, jeď. Tady zase solární panely, vole. No, šunečky. Pak nám třeba můžete napsat do popisku, jaký byste chtěli hry, aby se natáčeli. Jo. Ale nějaký, co rozjede i Lukášovo komp. Protože malý, velký, špatný. Jo. A můžete, já nevím. To jsme ještě nedošli tak daleko. Co to je? A třeba můžeme z GTA San Andreas, mulťák, můžeme natočit nějaký. Čučajte. A tady máš. Damage jak svině? No to byl damage, ty vole, až toho houpat, ty vole. Ne, on mě objel. Nedávej mi. Dobrý. Debile. Mrde. Bože, chudák. Mě objíždí furt. Tak to asi nedopadne dobře. Nedopadne to dobře. No, Pro Jirku se to zatím jeví jako velká špatná bitva. Koukneme na Lukáša. Aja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 j
zásah, jak? Hej, On to dobře. střímám dozadu. No, dobré. Zezadu ne? No jo. No, takže tam vlastně tady furt vykukuje STB jednička, vidí, že od mě dostává docela solidní damage, 200. Parádně. 50. Jako jsem vystřelil špatně. Mě trefí do té špinavý. Buchni. Možná. Hej, vedle vpravo máš objekta 430. Nezajímá mě. Mě to zajímá. Ne. Mě jo. A pak ještě si ukážem s ETSD 49. To je co? Tanečkem. Si dáme tanečky. Akorát, že ho nemám, takže já si vemu můj nejlepší tank, který... 10! Jsi blbý. No. Zezadu. Ani jsem ho neviděl. Já to říkal. Ten mě taky zabil. Takže teďko si dáme ještě poslední bitvu, poslední tohoto videa bitvu. Jo. Teďka si dáme ten svůj oblíbený tank, nevím jak se jmenuje, T49 předpokládám, a já si vemu T1104. Jo. Domnívám se dobře. Ano, domnívám se dobře. Velmi dobře, velmi špatně, nebo klikátku si bereš teda? Tu T49. Klikátka? Nevím, teď si jdu vyzkoumat. Aha, myslím, že už ji máš. Takže je to ruský... Smyčka měl být, předpokládám. To je... Počkej, je to hledám. To je... 8 mám za to. Jo. Je to... Japan... Tady je prostě. Je to... 8 je tank, za to mám. Jo. A já si teda beru URU 251. Ale počkej, na mě. No, takže Jirka se to naše zkoumá, zatím vám tady budu povídat o tom. Prostě my bychom chtěli tady ten kanál rozjet trochu víc, než jako normální, prostě že natočí 1-2 videa, seknou s tím, to ne. Jo. Mám taky kanál, akorát, že se tomu nevěnuju, tak jako Jirka ten tady zásobuje jak fajtík. No, moc ne.
Taky se tomu, ale věnuješ se tomu víc než já tam mám jedno video, čauko. Jo. A chtěli bys natáčet, dokonce kdyby s ním souhlasil i Jirka, chtěli bys prostě natáčet série, prostě World of Tanks, Umber Strike a pak bys možná, když s ním budeš souhlasit, Jirka Trackmany, Forever. Alone. Jirko, souhlasíš s tím? To nápadá? Jo. Takže dneska by mělo ještě vyjít video. Tohle tak, jak na to teďko asi nejspíš koukáte. Takže to je World of Tanks, pak by měl být Umber Strike a pak možná ještě Trackmany. Jo, kterou ještě nemám. Kterou ještě nemá, já už ji se hraju, už to máme rozjetý oba dva, už tam máme své účty, už prostě tam pleskáme o 106. Jo. A vlastně takže dneska, až vlastně natáčíme tady to, tak jdeme na Facebook. Tam hodíme odkaz na tohle video, můžete se tam na to kouknout a natočíme Umber Strike, vlastně pak, Jirka, ty bude to naskákej, pak natočíme Umber Strike a pak, až to dotočíme, vypneme Facebook, vypneme internet, jdeme na Trackmany, natočíme Trackmany a to bude všechno z toho dne nejspíš. A jdeme na tam. Jdeme na to, kamarádi moji. Pustí hned bitva. Hned bitva, co tady má? Zimu. To, víte, proč nemám rád zimu, dámy a páni? Já taky nevím. Protože, víte proč? Můj počítač verze jde moc dobře, jako třeba nějakou pouštíňášku. Ale jak přemýšlím tak, Jirko, že Horst Fuchs si na to, takový Horst Fuchs přemýšlí, Jirko. Nadal bys na ještě jednu bitvu s desítkovým tankem, protože toto video má nějak krátkou délku. Co na to říkáš, Stuarte? 16 minut. Dáme ještě jednu bitvu pak s tam těm. Nebo vidíme podle toho, jaký to bude mít čas, do 20 minut, to chceme nějak natáhnout, že Jirku? Jo. Nebo přes nějak, asi nějak. 20 až 25 minut by to tady to mělo mít a už jedeme, snad doufám. Jirka, bože můj, už jede. Jaj. Pojď za mnou. Jedu za tebou, a tady ten tank, T49, novej, takovej, novější a má damage přes 1000, taky dobrý. No a ten můj Ru 251, ty to víš všechno, Jirko, že jo? To zrovna nevím. Já tak já to vím, ten má damage kolem těch 700, až 800 damage má 302 nábojů, který jsou žlutý, nevím, jestli říká žlutonky, jim budu říkat, jsou to za goldy, jsem si vlastně koupil, ale přehodil jsem se to na peníze na Ofiko. A jdeme. Já zůstanu tady. Takže vlastně máme bitvu, která se jmenuje Ofik. Prostě jmenuje se Zimní, budu jim tak říkat. Nebudu říkat anglický názvy, protože nejsem takový dobrý. Kukajte, čučajte. Jsem takový dobrý angličtinár, takže tady anglické názvy. Nebudu tady říkat ty anglické názvy, takže teď tady vlastně se soustředíme na tanky, které jsou tam vlastně vzadu ty 3. Jo, Jirka, doufám. Jo. Taky se na ní soustředíš jak drak. Dobře, 410. A jsou hlavně trefil ty tank. Dobře ty. Vlastně teď tady vlastně jakoby budeme odstřelovat, budeme to tady vlastně zpomalovat. Jo. A co mne z něj? Kolik máš FPS, Jirko, můžu se tě zeptat? 15. Já mám 11, to je velmi dobré. Jaj. Jsem tady tak malý schodil stromeček vánoční, tady si pak dám koule na to. Ale je dobrý, že prorazil jsem IS-6, to je dobrý. No, já ji teďko netrefila, tak mě zase vedle, bože můj. Mě tady zabíjejí, takže já přemýšlím, že se stáhnu na základnu. Hala, tamhle, čuč. Tady je úplně na lehko. Úplně na mokro. No, na sněžno. Nevím, úplně na sucho. Tamhle ty zaprachy. Ale tady se budeme soustředit na ty, kde jsi? A já asi moc ne, protože už mám tak málo HP, že mi je to až trapný. Takže já se stáhnu na základnu, na to tady budeme spíš chránit Artinu, jestli to tady nějakou máme? Nemáme, no nevadí. Ostřelovat jak ostřelovák. Doufáme, že tady to video vlastně jako bude mít trochu víc lajků, než ty předchozí, co má Jirka vlastně na kanále. Jo. Chce to dát i na Facebook, aby se to trochu neprosadilo tady ten kanálek. Takže by to chceme, aby se to trochu jako rozjelo. Takže tady ten kanál prostě jako chceme trochu rozjet a pak nemůže tady napsat nějaký hry, jako prostě třeba Minecraft, což jako... To jsme nahrávali. To jsme nahrávali, jak můžeme znova, ale s... Asi jedno... No, a jak jsme vlastně natáčeli jestli znáte tu sérii vlastně Putování s Jirkou a Lukášem, tak to jsme natočili vlastně jeden díl a nemělo to žádný jakoby like, nic prostě. Ale bude možná pokračování, nevím. Možná bude pokračování, když na tady tom videu bude prostě... Jo! 782,
Ten je pán, ale teď asi... Ne, jsem netrefil, já jsem neprorazil. Teď asi umřu, že jo? Teď asi umřu, že jo? Kolik máš života? Málo, Horsta. Horste, jo? Já mám taky horst. No tak ne. Tak nějak. Podíváme se ještě na Lukášky. Lukášovaný. Možná bude intro a outro. Až na to přijdu, jak se to dělá. Já mám intro a outro, už u nás vytvořený. Já vím, jak se to dělá, ale... Ale spíš asi budeme bez intra a bez outra, protože mi to přijde takový zdlouhavý a prodlužuje to video. Ne. Aj. Pak to vlastně láká lidi. No, láká bych, že to spíš odrazuje, jak tam je takový dlouhý intro, ale půl hodiny Ne, zase. aspoň bude dobrý. No, chci prostě říct, že se domluvíme na outro nebo na intru. Jo. Prostě protože jako se tady v tom videu nebudeme dohazovat o intro. O Tíkášovi vlastně. Já se domluvíme po videu, až ještě budeme natáčet tu hru Uber Strike. Což vlastně natáčíme tady tu hru, jdeme na internet. Parádně, hezky pěkně. Kráso, dobře. Tím se bude vlastně renderovat tamto video na YouTube a teď to bude prorazil škoda. A my budeme vlastně natáčet Uber Strike. A Hezky bude to pěkně. trvat pár minut, takže čekejte. A Teďko je hodin kolik, Jirko? Horsta, můžu si zeptat na hodiny? čekej. 21. 21, a čo? Minut. 21.00 nebo jak? 21 minut? Už natáčíme. Jo, ale jako kolik hodin jako no, reálný čas kolik je? 6:57. Tak to je výborně, takže vlastně Možná by to to- bude tak... Nevím. Ten Umbers tak bude tak... na 8 hodinu jde možná. Jo. Uber Strike bys nechtěli natáhnout tak aspoň tak na půl hodiny na hodinu. Jo. Protože ta hra nás jako baví hodně, prostě oba dva, prostě, ale musíme na to mít náladu, což zrovna teď máme, protože to nám řekne, natáčet. no taky. Už jsme se konečně rozjeli. No, chceme to prostě tady tu hru rozjet, teda tady ten kanál, vlastně Jirka Krupička, pak bychom ho možná chtěli přejmenovat na nějaký název, prostě, který bychom se domluvili oba dva, který bychom souhlasili, Jo. aby to bylo prostě jenom Jirka Krupička, hrál bych tam i já, tak to ne, tak bychom se chtěli nějak jmenovat, jakože, jako ne, Jako třeba Jirka a Luky. nebo prostě nějaký, Počkej, gay. No počkej, se dohodneme. tak ty si dobrý, jeba. Games. Co prostě, tak pak se dohodneme. Game Boys. Ať to nebudeme zabírat. No, teď to rozebereme pak až po videu, takže tak, a vlastně tady tu bitvu vypadá, že bychom mohli vyhrát, jako ještě to dokoukáme tady tu bitvu a po té bitvě vlastně pak jenom ukážeme výsledky a ukončíme to. Jo. Jo? Hm. No, pak to budeme renderovat na YouTubeko, takže vidíme, že už nás obsazují základnu, což je pro nás špatný, protože máme tady samý pomalý tanky, dá se říct, 2 fochy a jednoho, nevím co, ST1, se domnívám. 2 fochy, teď tady máme. A jo, no tak asi se tady, no ST1 tady prostě máme, To je A- pomalý. to je 95, to je taky pomalý tank strašně, takže jako, tady ta bitva už vypadá bledě s náma, bledě. No ST1, to je tady co dělá v rally, Ne, asi. no, takže tam obsadí základnu nejspíš a už vlastně dohráme tady tu bitvu, nebo až tady ta bitva skončí pro nás nejspíš špatně, tak vám ukážeme výsledky, stopneme to a jdeme natáčet na druhou hru, takže se v zápětí můžeme těšit na další hru. Bu. No, výborně, hezky pěkně. On to má vedle, bože. No, jasně, střílí přes kopec, který je kilometrový. Asi. A zítra se vlastně domluvíme, že asi půjdeme spolu ven, Jirka, nebo já vím, nějaký prašula, natočíme video. 2,5 litru challenge. Jo. S kolou. A s kolou, ty vole, kolona, jen to ne, vole. Jo, to je dobrý. No to jo, kolu On nesmím. zapál. Takže kolu nesmím, já bych radši vzal malinovku. A pro tebe kolu a malinovku, jo? Ne, teď je nehutná. Co? No, teď jsme viděli. No, teďko jsme ví tak dá. Ve velký, červený čokodíře. Čokodějda. Jako vlastně, když se kouknete na toho, ten 95, tam má vlastně jakoby na boku, na pravém. Tam má vlastně takový znak World of Tanks. No, takže teďko to vypadá snad vlastně úplně bledě, takže už tady, no, takže jsme prohráli, bohužel, tady ta bitva docela se jevila dobře. Jo. Takže teďko už akorát naskočí výsledky, ukážeme to. Jirko to už nějak komentuje ty výsledky vlastně.
Tak Jirko, Co? nechám ti volný prostor, Jirko, a jako se vyjádřit k našemu výsledku. Řekni, kolik máš zkušeností a blablabla. Jsme prohráli a mám 12 049 korunek. Na kosičky. A hvězdič, prostě zkušeností mám 317 a jednu medaili Fire for Effect. A kolik máš ty, Lukáši? Já mám 7358 tisíc. No. A zkušeností mám 318, protože tady ta bitva jako zkušeností málo, peníze málo, takže bitva za se docela povedená, ale až na ty peníze a zkušenosti. A tak musím na cestě, takže nám to nakonec nevadí, takže z tohohle videa to bude všechno, mějte se za hezky. A zatím čusák. Čau.